Styx. Pod vedením princezny Prgy pustili se konečně špunti do budování vesmírné základny. Co tady šašíte? Třeba posilujou. Najděte si vynález šestku. Vrtulex. Samostatně operující, létající nosiči. No není to nádhera? Mankote, táhne je to do vesmíru. Prgo, startuj! Držte se, špuntiska, jedeme! Hurá! Hele, Kuciak, kdo teda vyhrál? A jak ti dupe asteroid? Zvelebuj ho na mise.špuntix.cz. Hele, číhej, teď ti vysvětlím, co jsou to ty drony. Určitě je znáš, jsou dneska dost běžný a prodávají se snad i v hračkářství. Dron je letoun bez posádky, tedy věcička, co lítá, ale neveze lidi, nemá pilota, anebo ten pilot nesedí uvnitř. Většinu dronů zatím někdo pilotuje, ale díky umělé inteligenci jsou automatické drony pořád lepší a lepší. A v nejbližších letech by mohly dost změnit spoustu oblastí našich životů. Tak třeba doručování. Denně se rozváží tisíce balíčků s nákupy. Potraviny, elektronika, květiny, oblečení, obědy, knihy, cokoliv. Balíčky, balíčky, balíčky. A tašky, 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 tašky. A samozřejmě auta. Auta, auta, auta. A auta. Drony to za ně ale nejspíš budou dělat rychleji, levněji, ekologičtěji a uleví tím přeplněným ulicím. Pak jsou tu těžko přístupná místa. Ošklivý pád v horách, jedna noha zlomená, druhá zaklíněná. Ne, nemusíte čekat hodiny, než vás někdo najde a zachrání. Přiletí dron a díky GPS navigaci si vás najde velmi rychle a přesně. A můžeme hádat, že v budoucnu bude mít kámoše dronovou sanitku a ta vás nejspíš rovnou odborně opatrně naloží a tradá do nemocnice. Nebo zemědělství. Pole jsou velká a rozlehlá, pastviny taky, a než to jeden všechno obhospodaří, jenomže dron může klíďo pást stáda, nebo lítat nad polem tam a zpět a zalévat, kde je to zrovna potřeba, případně i sklízet. Hoří! Nebo teda, když hoří, je dron báječným pomocníkem. Dostane se pěkně nad oheň a lup tam s pořádnou sprchou vody. A samozřejmě by mohl v budoucnu i zachránit ohrožené, ke kterým by se nikdo jiný nedostal. Tak takhle nějak já jako myslím, že by to mohlo být.